Berlína. 2000. Včera bohužel napsali, že má Wolfram plno práce a že teda bohužel nepřijede. They are sorry because they have lot to do and cannot come. Yesterday V roce 2001 vyhrál Jean-Marie a Mirek Řehoř. 2001. New millennium started. Congratulations. Ty trička nedostávají proto, že vyhráli, aby měli památku, ale proto, abyste je poznali, abyste věděli, koho máte porazit, jo. V roce 2000... T-shirt they becomes for you have known who is your enemy. V roce 2002 vyhráli Baruch Akfeld a Charlie Cohen z Izraele, bohužel taky nepřijeli. 2002 Israel they couldn't come today. V roce 2003 vyhrál Jens Riedl a Thomas Voigt Leipzig. 2003. Congratulations, where are you? Come. Kommen Sie bitte. Jo, willkommen, congratulations. Kommen Sie blíž. V roce 2004 se na výsledkové listině objevila první žena Romana Okrouhlíková a Milan Hašek. First lady. Zatím poslední. 2004. And last lady too. Congratulations. A jak je téměř tradicí, ve finále porazili téměř na hlavu toho, kdo potom vyhrál v dalším roce. Stalo se to za těch 9 let celkem 4krát, že ten, kdo prohrál ve finále, tak následný rok si to vynahradil. Takže v roce 2005 vyhrál Pavel Valenc a Lukáš Valenc. 2005. A jenom pro zajímavost, máme, koho jste porazili loni? Ivoš Michálka, Jarda Čermák. Ivoše jsem viděl, Jardu ne. Tak to nevím, tak to nevyhrajou. This is last winners from last year and they will be Letošní vítěz dostane to samé tričko, nemusíte se bát, jenom se musíte hodně snažit. same t-shirt is for you today for 10th winner. Yeah, thank you. Takže přátelé, přejdeme k technickým věcem. Hraje se na hřištích do 13, bez časového limitu. Hrají se skupiny na 2 porážky a 64 hraje KO. Všechno do 13, nejsme na místě. Kdo tě tam taky chce? Zaplatil mu kypří. To je vizita. Fall doch nicht da runter, du Arschloch! Die sind gut dabei, die Bäden. Gut, hier drüben, die schieben doch rein. Ja, ja, die sind richtig gut dabei.
Bravo, bravo, bravo. Ja, aber wieder mit der letzten. Junge, ist lang. Sie zum Nachbartisch, die Söhne wieder. Scheiße.